face de timp colocando, tá? Ti mají rituálu, to vlastně máš 5 hodin. Šel pro ně někdo. Vardo Filip! Široko! Bravo! Tak! Tak! Bravo! Tam! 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 T
ty ale! Tami! Pochází šlédní, tak! Způsob vyhrájo! Způsob vyhrájo, tak! Tego. Joey, výborně rozběhle, super! Jeden musí vžel na sebe to! Bravo! Bolis! Lepiej! Lepiej! Lepiej!
děláte? Zakopáváš ten balón? Pašlo! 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 Vážně, připrav se. Hned se připrav. Obec Králiča, obec se. Domino, pojď sem tu teď. Dostup ho, tady blíž, tady zase, jo? Tak, ano, tady postavení, ne, stroj, stroj, ano. Dejte, banáno! Dobře, dobře, zauj, dobře! Pozor, čomu, zauj! Vidíte, co tam poplne.
Kaki, Kaki, ne za každou cenu. Nebylo to připravené, sekni to, ještě to obehejme. Dani, hraj si svoje, prosím tě. Teďka pokud Zoe vyšel, tak ty musí místo něho. Vy jste vyletěli oba dva. Miche, zem si to, hrejte! Klidně, Raky, Raky! Nemusíme si to stáhnout, když to bude zavřené. Tak! Dobře! Netrpělivý! Ano! Výborně! Nevadí, nevadí, dobře! Pojď, pojď, tam stop! No, ale mí! To jo, nevadí! Pojď, jste, jdeš do kamer! Tak! Mám čas, Vašu, Poraně jenom! Tak je! Co jdeme? Tudy, Míšťe! Hejte první dotek! Dobrý projekt, vítáme si Míšťa, ale lepší první dotek! Dobrá válka, bravo, dámy! Hej, Míchec! Hejte, ano! Tam sám mezi třema! Zabijá! Lebo, lebo! Líp! Lebo, lebo! Co jí, pojď! Dobře! Výborně, dobře, dobrý přechod! Stopej, stopej, zavrý, dej! Dobře, ale kluci, dobrý přechod, dobře! A bol, hej! Ano, Domino! Pojď, blíž, Kony, blíž! Tak! Povolni, Dašo! Ano, pojď, pojď, Koni, Koni! Ale Koni! A výborně, Koni! Super! Pavlo! Dobře, Koni, dobře, výborně! David! David, pojď, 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 učíš hoď! Koni, super! Patře, jak je z vás dvou, tego? Ja,
Dobrý!
to tady jdeme svět, jo! Zvíkli to s tím bávo nevěš, já ještě to zvíkli! Ano, dobře! Připrav si to! Dobře, kluci! Zabij se tady, svědáci! Dobře, Michal! Ano! Pojď, pojď! Ah!